Kdo? Já jsem byl. Ne? Já jsem byl. Ty jsi to dal? Tati, čau, dík. Čau. Díky, že jsi přišel. Díky, tati. Ano! Ty jsi to dal? Tak dík. Tati, čau, dík. Čau. Tati, díky, že jsi přišel. Díky, tát. Já jsem byl. Že já? Tak uní. Dobrý. Tak to je jedno. Co? Dobře. A jo, tak to je hotový. Jak? Vedle. Jo, takhle. Takže jsem to teďka posral. Už jsem byl dávno, tohle. A tohle. To jsi debil! Na toho si myslím dám, že? To je f***. Stříbro, jistý? Teď to máme Bčkem oba. To stíhneš tam dojít. Třeba. Já dobře. Tak já myslím, že to bylo hodně i ze strany mých protihráčů, kteří mě podcenili. Protože já sám ani bych nečekal, že to tady můžu vyhrát, protože tady od třech padalo, že po třech vteřinách asi vypadávám. Takže myslím, že tady na tom to hrálo velkou roli.